prostě nechci se dostat dál v tabulce, než jsem. One hundred and eighty. Forty-five. 82. Fifty-eight. 121. 43, 60. Forty-five, 100. 55. Game shot. Mimo. Eighty-one, 60. 60. 82. 60. 100. 60.
80. Sixty. Thirty-nine. 100. Ten číslo jedna, Machálek, Plše, Jan Hlaváček, Hňuk, píše Hofman. No score. Takže jednička, Machálek, Plše, Hlaváček, Hňuk, píše Hofman. Games. Mimo. Dvojka, Smenkal, Dokoupil, Hájek, Merichard, píše Citra. Dvojka, Smenkal, Dokoupil, Hájek, Merichard, píše Citra. Ten číslo tři, Bačík, Bačík, Syrovík, Adámková, píše Musonová. Trojka, Bačík, Bačík, Syrovík, Adámková, píše Mirkonová. 87. Čtyřka, Šiminková, Bůžicová, Marák, Ješek, Ješek, 137. 100. Dufek, Brmová. Ješek, 83. A musíte počkat na Martina, až píše to na junioru. Pětka, Jalovka, Vlček, Dufek, Brmová, píše Koudelka. 140. David, Úředník, Ale, píše Čují. Šestka, Kaňa, David, Úředník, Ale, píše 45. Sedmička, Carbo, Pastrňák, Jurigová, Jakub Frištacký, píše Vestfál. 134. 60. Osmička, Kladil, Bašný, Fitz, Rejhon, píše Vestfálová. Devítka, Matějčí, Becina, Skrýval, Greger, píše Moravčí. Devítka, Game shot. Mimo. Desítka, Řehár, Řehár, Kytěl, Krejčí, píše Dede. Desítka, Řehár, Řehár, 22. Dede. Jedenáctka, Rejmanová, Velšárová, Roman Frištácký, Křižan, píše Petr Hlaváček. 60. Jedenáctka, Rejmanová, Velšárová, Frištácký, Křižan, píše Petr Hlaváček. 60. Štefl Vandráger, Potůvek, Adamec, píše Bartoš. 12. Štefl Vandráger, Potůvek, Adamec, píše Bartoš. 13. 180. Píše Mondo. 13. Proti Hojsta, Stála, Beziško, píše Mondo. 95. Petr Jeníček, Novotný, Mladší, píše Dostal. 14. 180. Píše Dostal. 15. Čadecký, Armej, Stimerský. 60. Píše Jiří Jeníček. 15. Čadecký, Armej, Stimerský, Hořní, píše Jiří Jeníček. 16. Šinda, Novotný, Starší, Král, Kozák, píše Hanzo. 16. Šinda, Novotný, Starší, Král, Kozák, píše 36. Hanzo. 17. Kudárek, Březovia, 60. Píše Antonín Hlaváček. Kudárek, Březovia, 34. Píše Antonín Hlaváček na 17.
27. Game shot. Mimo. Forty. 41 85
100. Eighty-two. 82 44 17 58 Game shot. Game on.